Právě jsme nakoupili věci a chystáme se k našemu soudu, kde přijde experiment. Zdravím, pánové. Bojíme nástup. What the fuck? Toho jste mě ve škole neučili. Varování. Tohle video by měly vidět pouze povolané osoby. Subjekt číslo 000421. V tomhle experimentu budeme testovat sílu exploze po fyzickém kontaktu Pepsi Coly s určitým množství Mentos. A dále zde budeme vytvářet ruční granát. A na tohle se můžete nechat překvapit. Ale věřte, bude to bomba. Součástí experimentu je opět náš experimentální subjekt Chap. Já bych řekl, že můžeme začít. Bohužel, já k tomu potřebuji ještě něco říct. Sice jsem jenom opět nemůžu mluvit, ale potřebuju k tomu vážně něco říct. Při minulém experimentu s nukleární bombou a po vypití jsem se naučil mluvit samozřejmě, ale vypadaly mi vlasy a chlupy samozřejmě. Mám tak 1/4 vlasů na hlavě. Je to vážně příšerné. Co ti vědci mi udělali? Bude tak soudu píč. Každopádně asi můžeme začít. Great. V první sklenici se nachází nic. Nyní budeme moct vidět, co se stane, když do sklenice nalijeme pouze kolu. A... Zajímavé, nic se nestalo. Nápoj začal šumět jenom trochu. Ano, smíš to vypít. Tak vám řeknu moje chutě. Teda, to, co se stane potom. Jste pořád. Já bych řekl, že je to v pohodě. Jak to chutná? Znám taky kolový nápoj, dokonce 2, který jsou lepší než tohleto, ale není to špatný. Kolika ti body byste ohodnotil sílu exploze? 1 z 10. Řekl bych, že mě to rozežere zevnitř, ale řekl bych, že Skvěle, děkujeme. to je v pohodě. V další sklenici se nachází 1 mentoska. Smíš začít. Zajímavé. Vodka je lepší. Mentoska mírně šumí. Nějaké poznatky k tomu? Vypadá to, že nápoj šuměl déle než nápoj, který neměl žádnou mentosku. Velmi zajímavý objevení. Pane opice, já myslím, že je na čase, abyste ochutnal. Ano? Součástí vašeho... prostě to vypij s tou mentoskou. Jak to chutná, pane? Zajímavě. Nice. Bodově síla exploze. Nyní je to 5 z 10. To šumění bylo fakt velký. Děkuji ti, Fize. Čau, já jsem Fizi a vítám vás u svého dalšího videa. Budeme pokračovat. V této sklenici se nachází 2 mentosky. Smíš začít. Zde můžeme vidět 2 šumící mentosky. Zajímavé.
pořádku? Řekl bych, že se tam něco začíná dít. Jaký život, jako. Takový strašně, Třeba jsme takový objevili strašně nový osvěžující, bych řekl. Jaká byla exploze? To bylo při 7 z 10. zajímavé. Velice. Zajímavé, že jaká exploze bude? Třeba. Zde je sklenice s 3 mentoskami. pokud umíte počítat. Tohle udělalo o poznání větší šumění. Zde můžeme vidět 3 šumící mentosky. Mohl bych něco říct, ne? Ano? Tak, zjistil jsem, že většinou ví, čím víc tam máte mentosy, tak tím větší, více to šumí, ale zase to šumí pro kratší dobu. Protože, co si z toho pamatuju, skončila s jednou mentoskou a smíška s 2 mentoskama šuměla o hodně déle, než tady toto s 3 mentoskami. Velmi zajímavý poznatek. Doufám, že tomu lidé za obrazovkami rozumí. Za to šumí. A to lepší, ne? Vidíte ty mentosky, ty piču. Nyní je to vážně nechutné. Jaká by byla exploze podle vaší zkušenosti? Řekl bych, že třetí měla mnohem větší explozi. Teď bych to znovu hodnotil 5 jako u druhé sklenice. Čím to dla vás bude? Řekl bych, že ten mentol, který obsahují ty mentosky, něco provádí s tou Coca-Colou a mění tomu strašně chuť. Já jsem cítil jenom mentol. Tak jestli to chápu, optimální počet mentosek pro největší šumění jsou 2, poté je to kontraproduktivní. Děkuju. Řekl bych, že Děkuji naše za opice vysvětlení. po tomhle experimentu vypadá velice svěže. Cítím se tak fresh. Samozřejmě svěží jsem byl už jenom, když jsme dobili Berlín a skončila válka. V té době jsme vypili všechno vodkové prostě. Řekl bych, že kvalitní. Tak to vezmem. Přeji dobrou chuť, pánové. Zdraví se, druze. Bylo chutné. Jste v pořádku? Je to zajímavou chuť. Náhodní kolem nocí. Líbí se vám náš pořad? Prejo. Řekl bych, že mi to vypálilo mé chuťové buňky, vůbec jsem se necítil. Blijet. Opravdu Chuť je velmi taková příjemná, pičo, žádná. já už tě jenom podrba. Já bych řekl, že není žádná. Že? Neříkáš to. No Mirku, Ale kurva, co se stalo? o čem to mluvíš? Můžeme dál na další Ano. experiment? Současný dalšího experimentu Přišel bude, čas na ruční granát. ano, ruční granát. V obalu se nachází 2 mentosky připravené k výbuchu a bude umístěno tak,
aby tam ty mentosky zůstaly a spíš to umístí horizontálně. Pičo. Je to tam? Ano. Dobrý. Připravené pauze. Blět, to byly... To jsou relikvie. Relikvie z minulého experimentu. Chudák do píči. Můžeme začít experiment, soudruzi? Ano, Tak. Ano, kapitán. Moje hypotéza je, No ano. moje hypotéza je, vaše hypotéza je? že poté, co tam dám tyto dvě mentosky a za víčko, tak, Ano. tak uvnitř této flašky se tam bude tlak dostatečně silný, aby po dopadu explodovala a spáchala velmi velké veslice v 5metrové okolí. Mohu začít, soudruzi? Ano. Ano, smíte začít. Buďte na sebe opatrný. Kurva. Musíme to vertikálně, soudruzi. Jeď. Pohni si. Budeš mi píčo ty kukute. A nebo to musí umístit horizontálně, aby to v tom výčku... Někde za výčku, ty debile, skurvený. Lolik zde. Kurva. Já tě najde slyšet. To zavři, vole. Naše... Jo, doď! Nepřibližujte se. Nápoj neviděl. Zkusíme to ještě jednou. Co je s vaším ručním granátem špatně? Protože nevybudoval se dostaneš tlak, aby to explodoval. Pane, mohl bych to hodit, přece jenom mám lepší moc. Jenom jsem opice a hrál jsem svoje možná po ostatních každý den. Furt jak je to možné? Možná to bude, protože polovina náběh chyběla. Nic se děje. Neznámých důvodů. Cože? Vidíte něco? Ano, vidíte to? Když to dáme proti slunci, vidím hovno, vole. Vidíte to? Máme obě. Nyní to zkusím já. A zkus to mrdnout. Prosím, uměte trochu. Oh shit! Opatrně. Dajte si pozor. Ještě tady bylo. To vám největší oběd. Život. Ty vole. Ano, to rozplnilo tu mentosku. Vejpnul. To je v piči. Velmi zajímavý poznatek. Zde můžete vidět zbytky nebo následky po výbuchu ručního granátu. Myslím, že bychom to měli okamžitě zlikvidovat. Ne. Ano, Zahoďte to. ano, jdu to zlikvidovat. Pičo. Tady musíme zlikvidovat všechny důkazy. Tak. Tady vidím víčko. Ano, zavírám. No, tak. Já bych řekl, Teďka můžu... že tahle část byla úspěšná. Ale nyní je zde tajná myška věc. To pičo. Teda Nyní čapovna. přišel čas na zkonstruování našeho bombastického experimentu. to Doslova nazývám- Já to bombastického. nazývám interurční balistická raketa. Interunční balistická raketa. Jak byste to přeložit? To znamená, že ta raketa může vystřelit a trefit jinou ulici, která to nemáte rádi. Například Jižní Korea. A vyjíme rakety. Prosím, soudru, vezmi se to trochu a přijmeme balistická raketa. Interuliční balistická raketa. Miroslave, nech si to patentovat. Nech si ten název patentovat. Interuliční balistická raketa. Půjdu.
Samozřejmě, jestli to přežijete. Co druhu? Pičo, Marcel, kurva, poslouchej. Naše raketové stojátko, tak to místo. Tak, teďka jsme nabíjecí proces. Hnedka, jak zavíčkuju tuto věc, ne, jak nezavíčkuju, to prdele. Tak tady, na výšku se jdeme. Hnedka, jak tam hodíte do sračku, tak ty, tvoje práce je otočit tu raketu a hodit semka do toho. Aby toto víčko bylo dole, aby mohla vletět do vzduchu. Ty, prosím, odstupte, abyste se mohli. A nevyšumí to náhodou v té sklenici? Místo toho, aby to vyšumělo uvnitř lahve? A nalijeme to dostatečně rychle. A pokud dáš A ne oběd, to, bude... co druzy. A pokud... Já bych to víčko mírně pootevřel. Aby jsme získali maximální efektivitu. Abychom získali maximální efektivitu, ano. Zaspěcháme. Pokud ten objev bude správný, tak to Kurva, tak já jsem na tom Teď si to posral. kurva. Prosím. Řekl bych, že začátek je úspěšný. Ok, no tak. Marceli, připrav se. Součást experimentu tedy bude vložení mentosek a mírné zašrubování. Ano, mírné zašrubování. Poté otočení 180 a vložení do sklenice a instantní útěk, Ano, co druhu. aby nás Jsi ne... připraven? Ne, Kurva. Jsi připraven? Absolutní kokot. asi jo. Ok. 3, 2, 1, nabíjím. Bylo to velmi efektivní. To je důvod, proč berete bezpečnostní opatření. Ano. Tohle je důvod, proč si berete bezpečnostní opatření. Co druhu? Já bych byl mrtvý, když jsem nebyl to bezpečnostní opatření. To velmi dobře, že jste si ho vzal. Jistě, ty si to pičo, kokote. Kurva. Je to pro bezpečnost. Ok, teďka si můžu sundat mé bezpečnostní opatření. Měj si spíš sundat své bezpečnostní opatření tedy. Cože? Sundej si to. Tento experiment, dle mého uvážení, potřebuje více... Můžu dát názor, ne? ano, smíte. Podle mě, lehce se zavíčovat byl velmi špatný nápad. Měli jsme to... Jelikož jsme vytvořili rozprašovač, Ano, přesně. rozprašovač nukleárních věcí. Ano, jako uránia 240. To znamená... Takže technicky tohle příští to... pokus, to je posraný pokus. To znamená, že příští pokus na naši interúčnou balistickou raketu musíme to víčko odhodit, aby jsme nezašrobovali, protože jinak to je v prdele. Nech je to vypít, ty pičo. Hej, ale... Hele, chuť na to krk. Co je to, pičo? Jo, víš jo. Mám ještě jeden experiment. co můžeme udělat. Po mírném problému, který byl okamžitě vyřešen, jsme se shodli ještě na jednom krátkém experimentu. Aneb pokus o otrávení čápa. Takže všichni, Takže tak Jak to půjde, je, že čáp si dá tohle tu velmi aktivní a reaktivní mentosku do jeho huby. To tam nechá ležet na jeho jesku do té doby, dokud Marcel nevezme tuto sklinku a nalije mu hodovy k té mentosce. Že aby, podle mé hypotézy, by mu musela zničit celou jeho hlavu. Protože je to velmi reaktivní mentoska. Takže by to mělo prostě když tak znáte sanitku, i když nevím, jak by teda ošetřil člověka bez hlavy. takže technicky každý prohlasoval pro Hellmate balistickou raketu, kolu a mentosky a pokus o otrávení čápa to měli správně. Takže vlastně všechny odpovědi byly správně. Vyhráváte dobrý pocit. Gratuluji. Moje hypotéza je, že tato exploze vytvoří explozi aspoň minimálně 100 kiloton. Což je dostatek, aby si zabil i Hirošimu a Nagasaki 100krát dohromady. Myslím si, že to 10krát za sebou. A proto jsme ani na metr vedle něho. Ano, přesně. Že já se chci zabít. Grace, naprosto se souhlasím. Může Macku, jsi ready? Jsi připravený? Vlož mentosku. Ano. A zkus to v sobě udržet. A pij, a pij, a pij. A nech to v tvý hubě. Nepij to.
jdi to podívej. Máš exploduje. Co to kurva je? Pane, Pane, jste v pohodě? Stefaně, Pane. Rychle, umíte CPR? super, ty umíš. Maxi, Probudíme ho vodho. doneste vodku, potřebuje oživit Slovana. Máme nějakou vodku? Ne, nemá. Počkej, tak já si něco vymyslím, podej. Jdem do píči. Ano, to jsem vymyslel. Ano, Anděl Miroslav. Vy jste Bůh. Ano, já jsem Jsem v Bůh. nebi. Ano, jste. Gratuluji. Vítejte mezi námi. Vybuchli jsme stejně jako vy. Protože to zbraň, kterou jsme vyvinuli, má možnost vymazat paměť a prostě dělat divné věci s tím člověkem. Jak můžete vidět, musíme na tom udělat více experimentace, aby jsme zjistili plné efekty. Na stůl můžu prosím odstranit subjekt? Pane, Jste v pohodě? promluvte. Hello there. Umíte česky? What the fuck? Ok, vypadá to, že umí měnit jazyky. Původně japonská opice se naučila mluvit anglicky, ale zapomněla mluvit česky. To znamená, že tento ozbrojení, který jsme vyvinuli, umí odnaučit člověka, aby Mluvil s po nimi nějakých intervalech měnil jejich rodný jazyk. Was ist das? Jak můžete vidět, zrovna změnil jazyk na... Was ist das? Schreib man das? Co to kurva, pánové? Pičo, ještě Suche vrati pány. Dar. Dobrý, hádám, že to tady ukončím. Soudru, ještě jsme. Ano. Musíme ještě... Počkejte, nezabijete mě. On mluví česky. Vy mi rozumíte? Vaše jméno? Pamatuješ si Vodku. Pamatujete si, co se stalo? Před 5 minutami. Pamatuju si jenom Anděla u boží brány. OK. Moje hypotéza byla celkem nepravdivá, ale Byla vypadá to, že vyvrácena. byla vyvrácena, ale získali jsme objev, který byl asi tak 10krát lepší, než to, co jsem předpovídal. Musíme experimentovat déle. Konec, prosím. Tímto se experiment ukončuje. Další bude další pondělí. Zdar. Mějte hezký den.